Nalaďte se na dobrou vlnu s Rádiem Bohemia. Krásný večer, vážení a milí posluchači. Máme tady novoroční vysílání Rádia Bohemia. Říkám novoroční, protože je první v tomto roce i přesto, že máme 3.1. Jedná se o rok 2018 a toto vysílání by se mělo věnovat historii a je skutečně podivuhodné, kolik v historii České i Slovenské republiky se vyskytuje osmiček. Na tohle téma budou rozvádět diskuzi pan Aleš Svoboda, který tady naproti mě sedí. Děkuji, Jakube, zdravím posluchače a těším se na dnešní večer. A pan Tomáš Lajmon, který by měl být teďka na lince na Slovensku. Ano, počujem vás a prajem vám a našim posluchačům nádherný, dá se povedať, ten novoročný večer a verím, že spoločne prežijeme hodnotné chvíle, že ta naša československá spolupráce v tomto vysílání nám bude nádherně odsýpat. Tak skvěle. Nežli se tedy pustíme k vlastnímu pořadu, k vlastnímu rozhovoru, k vlastní diskuzi, tak ještě si pustíme jednu píseň. Naše píseň letí k tvým bílým oblakům. O Bože, jsme tvé děti, svůj obdiv vzdáváme ti i všem tvým zázrakům. Světa, kde všechno vzkvétá, dík zázraku, co slétá na bílých křídlech z tvých nebeských bran. Jsi lásko, vůle Pána, ty tvorům všem jsi dána, máš křídla, slétni k nám. La to lo vo lo kvétá, dík zázraku, co slétá na bílých křídlech z tvých nebeských bran. Jsi lásko, vůle Pána, ty tvorům všem si dána, máš křídla, slétni k nám. Oh, oh. Slétni k nám. Tak to bylo
ještě takové vánoční ohlédnutí za tím časem, který uběhl v předchozích dnech a které jsme směli prožít, doufám, všichni v naladění, které odpovídá tomu nádhernému času, který přináší Vánoce. Ale jak už říkal Jakub Žajdlík, dnes je 3. ledna a už jsme takzvaně zanoření do toho nového roku 2018. A je to opravdu rok, který v sobě pro ten novodobý čas československé historie přináší velmi zajímavé chvění, velmi zajímavou rezonanci, protože opravdu, když se podíváme na ten sousled roků, která končí na číslo 8 a které byly pro ať už tu společnou československou cestu, nebo teď těch posledních 25 let samostatných, tak vždy byly nějakým způsobem významné. A já věřím, že dnes se nám podaří projít alespoň část těch zásadních momentů společné československé historie. Proto také vlastně máme na vzdáleném připojení našeho velkého přítele a kolegu Tomáše Lajmona. Já ho ještě jednou zdravím, Tomáši, krásný večer. A já vás pozdravujem a děkujem za pozdravení a nádherné přivítání. Ten první moment našeho ohlédnutí, když vezmeme k tomu nejbližšímu datumu, který sice nekončí tou osmičkou, ale končí trojkou a dá naznačovat tedy tomu, že to je nějakých 25 let, čtvrt století, kdy jsme prožili jako Čechoslováci zvláštní okamžik, kdy vlastně 31. prosince roku 1992 jsme uléhali po přípitku ještě vlastně v jakémsi doznění toho společného cestování tou historií novodobou jako vlastně lidé, kteří cítí nějaké spojení, tak vlastně s tím rozbřeskem přicházelo uvědomění toho, že se vlastně probouzíme do zcela samostatných států. My do České republiky a vy do Slovenské republiky. Pamatujete si na to, Tomáši, vy za sebe jako pamětník tohoto okamžiku a co se vám vybavuje při této příležitosti? Tak v tom období vlastně 93. roku jsem už pomalý vnímal spoločenské udalosti a dianie, které sa v spoločnosti odvíjalo a pamätám se na ten prelomový večer, na tú silvestrovskú noc, která tu byla plná velkých očakávaní a z pohledu mnohých lidí aj plná osláv jednak nového roka a možno aj tých nových zmien, které ľudia očakávali, že nastanú. Takže pamätám sa na to veľmi živo. No a otázka, do akej miery sa podarilo naplniť tie očakávania, ktoré ľudia na Slovensku alebo aj u vás v Čechách od tohoto oddelenia očakávali, tak asi bude práve otázkou dnešnej diskusie. Takže, ale pamätám sa na to veľmi živo a dnes to sebe nesiem ako určitý silný prelomový moment našich dejín. Ono to nebylo jako jakýsi děj, který nastal vlastně z čistého nebe, ale předcházelo tomu takřka dva a něco roky jakéhosi zvláštního hledání vztahu mezi těmi národy, mezi Čechy a Slováky v tom nastavení společnosti, protože v roce 1989 spolu s tím určitým prožitím té proměny začalo být vlastně vytvářeno prostředí, kde vlastně mohly vznikat stále větší a větší nároky na to uvědomění si těch dvou národů, které do té doby vlastně řešili mnohé jiné věci, než to, že by chtěli být samostatnými. A tam, pokud si posluchači jako pamětníci vybaví, tak se jednalo o jakési pomlčkové řešení, které mělo být vlastně s počátku jenom jakýmsi
tím názvovým vyřešením toho vztahu, pak se začalo hovořit o federaci a v tom roce 1992 jsme končili vlastně jako federativní republika Česko a Slovensko a to vlastně byl jakýsi poslední moment toho, než skutečně došlo k tomu roztržení těch dvou států k té vlastní samostatnosti, jako když se oddělí nějaká siamská dvojčata, tak vlastně pak začal ten samostatný život každého z národů zcela samostatně v té úplně nejnovodobější historii, které jsme účastní. V tom vidění věcí je potřeba vidět celý koncept toho našeho náhledu, tak jak o něm dnes budeme hovořit. A tak přesto, že by se určitě dalo povídat k tomu samotnému momentu rozdělení velmi mnoho už teď, tak my si to necháme až na druhou polovinu našeho vysílání. A teď, aby posluchači společně s námi se dokázali naladit na tu historii obou národů, tak se vrátím o těch 100 let, které tady už předznamenal Jakub v tom svém úvodu, kdy nás přenesl časoprostorově do roku 1918, tak my ho teď budeme následovat a podíváme se k té vlastně prvopočáteční chvíli, kdy vlastně došlo k tomu nalezení té samostatnosti, která byla přislíbena prezidentem Wilsonem v jeho prohlášení v kongresu 10. ledna 1917, kdy zmínil poprvé na té široké světové veřejnosti to, že ony veliké mocnosti, kam se samozřejmě řadila už tehdy Amerika, kde byla Anglie, Francie, tak vlastně zaznělo to, že v tom provolání mocností, které v tu dobu už připravili nějaké memorandum k tomu, kdy se bude vlastně řešit poválečná situace, která pak přišla v roce 1918, tak byla zmínka o tom nároku národů, byli tam zmiňováni Rumuni, Italové, Slované, byli tam zmiňováni vlastně Čechoslováci už tehdy, jako ti, kteří získávají tím poválečným uspořádáváním nových poměrů, hranic a vyčlenění, že získávají právo na tu svoji samostatnost. Když se na to podíváme, tak je to vlastně velice zajímavý okamžik, který dává nahlednout tomu, že přestože v těch historických souvislostech bylo to pnutí v národech, zejména u Čechů, velmi silné už od nějaké poloviny předchozího století, to znamená už od nějakého roku 1848, 1850 a dále, tak vlastně je vidět, že ten ozvuk, který to potom vyvolalo do té vnější podoby, tak vlastně přišel až v tom roce 1917 a následně 1918. Jak, Tomáši, vidíte vy z pohledu té slovenské historie ten okamžik roku 1918? Troufáte si za sebe zkusit zaujmout nějaký pohled na to, který bude rezonovat s našimi posluchači na Slovensku, nebo aby vám pak nespílali, že jste zaujmul postoj, který se nestotožňuje s jejich pohledem. Ale zkuste to. Tak vnímám, že to, co se odohralo v roku 1918 a vlastně ta možnost osamostatnenia sa Československa z toho veľkého celku Rakúska-Uhorska a možnost vytvorenia spoločného štátu, že u nás na Slovensku bola určite spojená s obrovskou snahou a námahou mnohých tzv. Silných národovcov, ktorí vlastne žili a pôsobili desiatky rokov pred týmto obdobím, či už to bol Ľudovít Štúra, celá jeho generácia. A vnímam to tak, že vlastne toto obdobie osamostatnenia bolo tak trošku, samozrejme aj za významnej a hrdinskej pomoci Masaryka, Štefánika a ďalších,
tak trochu ovocím snahy aj týchto dávnych velikánov, ktorí sa možno s týmto obdobím 1918 často nespájajú, ale vnímam to tak, že aj tá ich vnútorná energia a sila, ktorú vkladali vo svojom období do myšlienky vzniku samostatného národa, že v tomto veľkom dianí spolu účinkovala a že títo naši novodobí velikáni, ktorých som spomínal, určite v tom vnútornom nastavení čerpali z toho veľkého a silného náboja, ktorý dávno predtým ich predchodcovia živili a vlastne v prúde, ktorého pôsobili. Takže vnímam toto obdobie naplnenia, osamostatnenia štátov ako ovocie dlhodobého procesu dozrievania jednotlivých národov samých sebe, ktoré nakoniec sa mohlo takýmto spôsobom naplniť. Ono asi o tom mnoho lidí neví, ale v tom útlaku té rakousko-uherské říše nebo monarchie vlastně ta situace českého národa, byť se nám z té historické reflexe jeví, jako, že to byl skutečně útlak, tak ale když se na to podíváme, tak ten český národ měl přeci jenom vůči té rakouské části monarchie přeci jenom vydobyty nějaké podmínky, které byly, možná si je neuvědomujeme, ale byly výrazně lepší jako výchozí podmínky, než byly u slovenského národa, protože přeci jenom v těch přelomových letech 1848 se uvolnily jakési otěže a obruče, které byly v tom rakouském pojetí a ten český národ si získal jakési uvolnění a možnost větší sebeidentity. A samozřejmě se to projevilo v té rovině umělecké, literární, hudební. A bylo možné navázat na ten odkaz té české mateřštiny, českého jazyka, který přeci jenom si zachovával jakousi rovinu existence, ale vy jako Slováci jste byli pod vlivem Uherska a Uhersko v tu dobu poměrně intenzivně pracovalo na tom, aby skutečně jakýkoliv pojem slovenštiny a vůbec slovenského jazyka byl sešněrován, co to bylo možné. Vlastně nebyly slovenské školy, nebylo možné vlastně tím jazykem se vzdělávat. A já si myslím, že si to málo kdo uvědomuje a vlastně to i trochu naznačuje to, že ta situace vstupu do toho společného státu byla pro slovenský stát nebo tu slovenskou část národa mnohem těžší, mnohem složitější. Máte k tomu nějaký postřeh? Já si uvědomuji to, že to byly vlastně jedinečné osobnosti na Slovensku, které se snažily toto změnit. Ano, právě bych som rád nadviazal na Ludovíta Štúra, protože on vlastně v roku 1856 zomrel, vyšel z této zeme. Čiže nebylo to vlastně tak mnoho rokov pred naplnením vzniku Československa a vlastne jeho myšlienky a ten jeho kvas, ktorý živil, bol určitým takým vnútorným nábojom pre vyburcovanie Slovákov k tomu, aby nakoniec v sebe zmohli vôbec tú pôvodnú myšlienku samostatného Slovenska, pretože vtedy bolo Slovensko svojím spôsobom rozdelené, alebo bolo jazykovo nesúrodé, bola tu náboženská rôznorodosť a toto všetko vytváralo oslabenie myšlienky vzniku samostatného Slovenska. A práve Ľudovít Štúr so svojimi priateľmi a nadšencami sa snažil, dá sa povedať, niekoľko desaťročí pred rokom 1918 o to, aby dal dokopy ideu samostatného Slovenska a vlastne, aby vytvoril jazykový základ, ktorý by mohol byť akousi takou pevnou živnou pôdou, na ktoré by bolo možné stavať to ďalšie, pretože Slováci sa zmietali jednak v tej národnej nevedomosti, mali problémy s alkoholizmom, boli pod nadvládou maďarizácie silnej. No. A
vlastne jeho obrovskou úlohou bolo opäť oživiť v Slovákoch myšlienku na samostatný národ. A to bolo samozrejme potom spojené s tou jazykovou úlohou, ktorú mal, pretože vedel, že ak Slovákom pomôže vytvoriť nejaký jazyk, ktorý by vlastne bol tým najkrajším jazykom zo všetkých krajov Slovenska, tak by nám vlastne dopomohol k tomu uvedomiť si identitu k jednému celku. Takže u nás na Slovensku to bola obrovská práca, ktorú bolo potrebné vykonať v relatívne krátkom čase. A to všetko pod útlakom maďarizácie. Čiže dá sa povedať, že maďarizácia ako keby svojím nátlakom ešte viacej ako vietor do ohňa rozdúchávala tú túžbu po osamostatnení. V tom kvasu, který probíhal v průběhu první světové války, kdy Tomáš Garrigue Masaryk vlastně cestoval po celém světě a snažil se hledat podporu pro myšlenku toho samostatného československého státu, tak v něm ta myšlenka toho, že ten budoucí stát bude československý, to bylo úplná jistota. On to bral jako něco, co vlastně nemohlo být jinak. Nebylo to jenom i z toho důvodu, že jeho velkým spolupracovníkem byl vlastně Milan Rostislav Štefánik, ale bylo to z podstaty toho, že i on vlastně měl svoje rodiče, kdy část jeho předků vlastně pocházela ze Slovenska. On sám byl vlastně v jakémsi pomezí toho moravského kraje, kde měl Slovensko takřka na dohled. A tak vlastně on nepochyboval o té spojenosti těch dvou národů jako něčem, co bylo z jeho pohledu přirozenou synergii, která vlastně měla těm dvou národům dávat sílu pro to obstát v tom kvasu té Evropy. Je zajímavé to, že vlastně v té první skladbě, kdy ten vlastně vznikl ten československý stát v roce 1918, tak ta skladba obyvatel byla velmi zajímavá. Bylo tam něco asi kolem 8¾ milionů Čechů a Slováků. Slováků z toho bylo asi necelých 2,5 milionu, ale v tom našem národě bylo současně něco přes 3 miliony Němců, takřka 3¼ milionu Maďarů, bylo zde asi kolem 500 000 ukrajinských obyvatel tehdy v té podkarpatské Rusy a další menšiny, jako byli Židé, který bylo necelých 200 tisíc. Takže když jsme vstoupili do té roviny toho prvního československého státu, do té první jeho historie, tak jsme byli poměrně kosmopolitním uspořádání. Bylo zde skutečně jako velmi barvito poskládané obyvatelstvo a je zajímavé, že ten slovenský element skutečně byl početně menší než ta německá menšina. A v tom je velmi zajímavé, že vlastně Masaryk a ani kdokoliv z jeho spolupracovníků nepochyboval o tom, že vlastně Češi a Slováci patří k sobě a že vlastně ten, kdo je v menšině, kdo je tady vlastně obyvatelskou menšinou, tak jsou vlastně německy mluvící obyvatele. Myslíte si, že si to uvědomují třeba ještě v dnešní době Slováci tu spjatost tohoto prvopočátku, který tam skutečně byl takřka bez jakýchkoliv pochybností, že se jedná o československý stát? Tak v dnešnej dobe a u nás na Slovensku asi obzvlášť rastú akési radikálne a nacionalistické nálady, ktoré sa snažia vychádzať z toho, že Slovensko bolo v tom prvotnom vzťahu voči Čechom akoby podvedené tým, že sa nám akoby nepodarilo naplniť tú ideu samostatnosti vo vzťahu k Čechom a vlastne stávajú na tom celú myšlienkovú akúsi filozofiu alebo pseudofilozofiu, ktorá skôr potom podporuje a vytvára akési myšlienky vzájomnej nevraživosti, nenávisti a podobne. A nazdávam sa, že tieto hlbšie súvislosti si málo kto uvedomuje. A možno aj preto dobré, že o tom môžeme dnes hovoriť, pretože možno to bude akýmsi liekom na tie národnostné
tie nezahojené rany a všetky tie staré nepochopenia, ktoré sa stali. A myslím si sám za seba, že to spojenie Čechov a Slovákov, samozrejme aj Moravanov, bolo veľmi dobrou a potrebnou protisilou aj proti tej nemeckej menšine, ktorá sa v Čechách rozvíjala a ktorá nejakým spôsobom sa asi nedokázala historicky správne prepojiť a zlúčiť s vami, s Čechmi. Takže tá idea toho pevného jednoliatého monolitu Česká a Slovenská bola možno pre Čechov tak trošku ako keby ochranou pred tou nemeckou stranou a u nás zase pred maďarizáciou a zase tou spodnou stranou, ktorá nás tlačila, tak to vnímam tak, že to bolo vzájomne obohacujúce a potrebné. A že tí prvotní predstavitelia, či už to bol spomínaný prezident Masaryk alebo Štefánik, takže s touto ideou vzájomnej potrebnosti počítali. A zdávam sa, že aj vlastne medzi Štefánikom a Masarykom bola veľká úcta, že dnes je tento ich vzťah stavaný niektorými kruhmi do falošného svetla, ale vlastne aj Masaryk bol vlastne profesorom Štefánikovým a medzi nimi bol zdvorilostný, nádherný vzťah. Takže vnímam to tak, že tie prvé počiatky spájania sa Čechov a Slovákov, že boli postavené na čistom základe. Ono vůbec tehdy úloha Rastislava Štefánika byla velmi specifická, velmi zajímavá, protože on byl vlastně od těch obou dvou spolupracovníků, ať už to byl vlastně Masaryk a nebo pak vlastně Edvard Beneš, tak se odlišoval, protože on byl povahově i vůbec, co se týká lidského založení, jiný. On byl energický, tvořivý, neustále se snažil v tom svém působení hledat jakýsi entuziasmus a prožíval to jako velké naplnění. Tak já si myslím, že to bylo obohacení, které se vlastně v každém ohledu propojilo do té roviny toho spojení těchto tří bojovníků za tu samostatnost československého státu jako něco, co vytvořilo zvláštní konstelaci, která skutečně měla potom tu sílu, byť mnohdy byly v situacích, kdy jako i z té roviny toho domácího pohledu společnosti, politiky a podobně byly shledáváni jako snílci, jako ti, kteří jsou víceméně jacísi samozvanci v tom svém usilování. Tak je velmi zajímavé, že ta úloha toho pana Štefánika byla vlastně pro Masaryka vnímána jako neoddělitelnou od té společné práce. Jak se díváte na to, že vlastně už první momenty jakéhosi zahořknutí vznikly právě s tím tragickým osudem Rastislava Štefánika, kdy se vlastně zřítil jeho letoun, když vlastně letěl do Bratislavy. Myslíte si, že to tam sehrálo nějakou roli, nebo vlastně je to jenom konspirativní záležitost? Tak tuto otázku vnímám jako predmet konspirativních teorií, protože dodnes jsou mnohí lidé, kteří se přiživují na této téme a snažia sa postaviť to do toho svetla, že Štefánik bol nejakým spôsobom odstránený, aby to alebo ono. Vnímam to tak, že to napätie, ktoré potom po jeho odchode začalo vznikať, bolo do určitej miery spojené aj s vývojom tej politickej situácie u nás na Slovensku, pretože vlastne u nás bola strana HSLS, čo bola Hlinková strana. Uh-huh. A Hlinka ako vodcovská osobnosť v slovenskom národe bol silný politický radikál, hoci to bol katolícky kňaz, a svojím spôsobom si prial autonómiu Slovenska v tom zmysle, ako si to predstavoval on, že Slovensko bude úplne nejakou samostatnou časťou, ktorá bude plne autonómna, čo ale asi nebolo plne realizovateľné z ohľadom na to, že vlastne ten monolit Československa hlavne v tom období tých zložitých zmien v Európe bolo potrebné zachovať v jednom celku. No a tým, že on toto nejakým spôsobom neakceptoval, nerespektoval a
predstavoval si Slovensko ako tú samostatnú jednotku, no tak pravdepodobne stál niekde na čele akéhosi politického odboja, ktorý potom šíril tieto myšlienky ďalej. Takže tam niekde vidím tú podstatu toho, prečo sa na Slovensku potom začali rozvíjať tieto nacionalistické myšlienky a nálady, ktoré potom ustili vlastne do vzniku samostatného Slovenska. Ale toho bolo samozrejme viac, pretože ešte pardon, v Európe sa odohrali mnohé iné zmeny, o ktorých možno môžeme hovoriť. Hospodárska kríza, určitá vnútorná nesúrodosť, ktorá bola medzi... A neskôr sa ukázala, že medzi Slovákmi a Čechmi sa nachádza z určitých historických kontextov, ktoré možno boli prekonateľné. Mm-hmm. Určite o tom budeme hovoriť, pretože se budeme postupne v tom časovém sledu dostávať dále k tým dalším osmičkám. A z toho, co jste říkal, vlastně lze odvodit to, že vlastně tady byla od začátku v té koexistenci dvojí rovina, to znamená, že jakkoliv se určitě rodily nějaké nacionální nebo separatistické tendence v hlavách některých těch vůdců na Slovensku, tak zároveň tady byli nadšení lidé, kteří vlastně tu spolupráci těch dvou národů viděli jako jednu cestu společnou a k těm třeba patřil Vavro Šrobák, který se účastnil vlastně hned těch, to byl vlastně nadšený Masarykovec, který když nadešel ten čas října a 28. října dorazil do Prahy a byl tady oslavován těmi ostatními spolutvůrci toho samostatného státu jako velký příznivec a byl vlastně i hned včleněn do té pospolitosti toho národnostního sebevědomí, toho nově vznikajícího státu. Takže já si myslím, že tady byly vždycky vyvážené nádoby toho, že vlastně jakkoliv se objevovaly nějaké oddělující tendence, tak ta převaha spočívala v té spolupráci a v tom souznění. Ono se to pak ukázalo v průběhu času té společné historie, jak se to přelívalo a k tomu se určitě dostaneme. Jak vidíte za sebe, když se posuneme, Tomáši, vlastně tu situaci, vy jste to zmínil, Evropa procházela velkými otřesy v tom meziválečném období, ať už ekonomickými nebo těmi politickými, nebo můžeme říct třeba i duchovními proměnami, které se odehrávaly na té neviditelné rovině. Tak jak vidíte ten vývoj 20 let slovenského národa od toho roku 1918, dejme tomu k tomu roku 1938? Tak vnímam to predovšetkým tak, že Slovensko sa vlastne v tom čase iba hľadalo a dá sa povedať, že hľadalo to najdôležitejšie, niečo ako svoju identitu, svoje vlastné korenie a uvedomenie. A v tomto období, a to si možno dnes málo kto uvedomuje a málo kto to nejakým spôsobom oceňuje, ale v tomto období sa preukázala tá veľká sila alebo krása spolupôsobenia týchto našich dvoch národov, pretože vlastne už prezident Masaryk posielal z tej českej strany na Slovensko vzdelanú triedu ľudí, ktorá pomáhala na Slovensku postaviť národ alebo štát na nohy. Takže či už to boli úradníci, učitelia a právnici, tak vlastne toto bolo obdobie veľkého rozmachu, kedy sa na Slovensku pomaličky z nás alebo z našej spoločnosti stávala spoločnosť ľudí, ktorá sa z tej hospodárskej toho nastavenia, kde sa snažili predovšetkým o hospodárenie, o prácu na poliach, v prírode a tak, pomaličky začali stávať spoločnosťou, kde sa rozvíja priemysel a kde pomaličky sa rozvíjala aj vzdelanosť. Takže v tomto období vnímam, že vlastne ten český národ nám nesmierne pomohol tým práve, že posúval určitú vzdelanostnú triedu smerom ku nám a
vlastne títo vzdelaní ľudia učili našich ľudí od základu spravovať svoje veci. No a možno to je jedna z vecí, potom pre ktoré sa vlastne títo niektorí vzdelaní ľudia usadili v tej našej spoločenskej štruktúre a potom dlhodobo v nej pôsobili a naši ľudia mali pocit, že nejakým spôsobom nemôžu zastávať tie vyššie miesta, ktoré by si prijali, ale možno nechápali, že jednoducho je to prirodzený vývoj vecí a že táto česká vzdelanosť prišla na naše územie z určitých zákonitých dôvodov, ktoré v tých prvopočiatkoch boli pre nás veľkým prínosom. Takže toto obdobie vnímam ako obdobie hľadania sa a formovania tých prvých štruktúr fungovania spoločnosti. Ono stojí asi za zmínku, že prezident Masaryk měl Slovensko velmi rád a velmi rád ho navštěvoval nejenom na svých pracovních prezidentských cestách, ale i velmi rád trávil dovolenou ve slovenských horách, takže měl tam svá oblíbená místa, takže je vidět, že v něm skutečně to propojení těchto dvou národů žilo jako něco přirozeného, něco, co se mu jevilo jako nepředstavitelné, že by to mělo být jinak. No nicméně přišel ten rok 1938, ta první osmička, která byla jakýmsi zkušebním zlomovým momentem, kdy vlastně 23. září byli Čechoslováci povoláni do zbraně, zazněla mobilizace, mnoho lidí vlastně vstoupilo do toho náboru armády s velikým nadšením, s velikým očekáváním bránění té své mladé vlasti, kterou vnímali jako něco, co se neoddělitelně vrylo do jejich srdcí jako skutečně domov a vlast. A pak o pár dní 29. září 1938 přišel první úder, který vlastně zlomil jakési první obratel toho sebevědomí našeho národa. A to vlastně bylo to, kdy velmoce na jednání v Mnichově, kde byly zastoupeny především Velká Británie, Francie, Německo, Itálie, se dohodli na tom, že obětují vlastně tu svébytnost a tu oprávněnou samostatnost Československa, okleští ho o vlastně tu první část svobody, která potom byla doražena tím protektorátním státem. A tam vlastně došlo k něčemu, co Slováci asi prožili jako první záchvěv nějakého chtění nakročit vlastní cestu. Máte k tomu nějaký postřeh ještě? Tak ta vnútorná snaha Slovákov potom vytvoriť ten samostatný štát po tom roku vlastne 39, tak jednak je zrejme spojená s tým, o čom ste sa zmienili aj vy, ale ako hovorím, u nás vlastne už žila tá idea akéhosi takého samostatného Slovenska, takže možno to bola nejakým spôsobom pre niektoré elity, politické elity u nás vítaná zámienka alebo nejakým spôsobom vítaná možnosť, ako to využiť. Takže asi takto to vnímam. Ono to pak bylo samozřejmě tyto snahy vykoupeny tou velkou obětí Slovenského národního povstání, ale k tomu se dostaneme po písničce a čtení, které máme teď připravené, takže Tomáš, já vás poprosím, že si teď můžete odpočinout, poslechnout si tak jako posluchači písničku a pak takové zajímavé čtení, které si pro nás nachystal tady kolega v rádiu Bohemia, Marek Popelka, který se s námi podělí o text, který je velmi zajímavý k tomuto datu. Posloucháte Rádio Bohemia. Každodennost v jiných souvislostech. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už jsi velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých železných maringotkách. Se slzou na víčku hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých
bratříčku v polobotkách. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka. Bratříčku, nevzlikej, neplítvej slzami, na dávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá, opři se, bratříčku, cesta je rozbitá. Budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka. Je pravda, že kdo se moc ptá, moc se dozví. Neotáčejte se kupředu, káže doba. Neotáčejte se dozadu, říkají druzí. A obojí je správně, a obojí je špatně. Není špatné vědět, kterým cestám se vyhnout, ale to pozná jen ten, kdo nestratí kontakt se všemi směry. Vyslechněte si tedy toto memorandum pro zapomnětlivé od maďarského spisovatele Efraima Kishona, tehdy nejpopulárnějšího humoristy, který se hrdě hlásí k Haškovu, Švejkovi a Karlu Čapkovi. Vyslechněte si ho ne proto, abychom soudili a hodnotili minulé, ale abychom zavnímali, jak nedokonalý je lidský úsudek a nedokonalá je lidská spravedlnost a jak velmi se může zmýlit ten, který věci rozlišuje na malé a velké, na místo na dobré a špatné. Halo, halo. Před 42 lety, kdy byl stát Izrael ještě ve stavu absurdní utopie, jiný malý stát ze všech stran obviňovali, že ohrožuje světový mír. Stanovisko Československa, odmítající pochopit velkou myšlenku Adolfa Hitlera na vytvoření velkoněmecké říše, hrozilo vyústit ve válečný konflikt. Krize vyvrcholila na podzimu roku 1938, kdy vůdce vyhlásil, že k osvobození sudetoněmeckého území není jiné cesty než cesty násilí. Smíme čtenáři připomenout tehdejší vývoj událostí. Pozor, čtete nyní izraelské dějiny. Československo mělo dva mocné spojence. S Francií uzavřelo vojenský pakt a Anglie, ministerského předsedy Chamberlaina, neponechávala nikoho na pochybách, že projevuje nejživější účast na osudu této malé, statečné demokracie, obklopené samými diktaturami. S ohledem na situaci, stále kritičtější se vyvíjející se Chamberlain odebral do Berchtesgadenu, kde se dal vůdcem a říšským kancléřem přesvědčit, že Německo nemá na mysli nic jiného než zajištění trvalého míru. Po návratu do Londýna pak informoval anglický parlament o výsledku své cesty, jakož i o ochotě Hitlera a Mussoliniho sejít se s ním a s Daladierem na konferenci a všechny nevyřešené otázky vyřešit diplomatickou cestou. Poslanci povstali ze svých míst a připravili mu dlouhotrvající ovace.
Jen Winston Churchill opustil sněmovnu, nevrhle bafaje své cigáro. Anglie, zlobil se, má volbu mezi ponížením a válkou a zvolila si ponížení a bude mít válku. Brzy poté došlo k ohlášené konferenci na nejvyšší úrovni. Výsledek byl československé vládě oznámen jejími věrnými spojenci, Anglii a Francii. V podstatě to znamenalo, že Československá republika nemůže v nastalé politické situaci nadále již vůbec existovat v zajištěných hranicích. Nebudou-li pohraniční území obývaná německým obyvatelstvem neprodleně přivtělena do Německé říše. Praha, jako vždy tvrdohlavá, odmítla. Načež došlo ve Francii a Anglii k bouřlivým demonstracím proti válce a proti Československu. Proč, znělo odevšad, by se měli velmoci ve své mírové koexistenci nechat rušit tak malou zemí? Vždyť to vlastně vůbec žádná země není. Je to jen znouze vzniklý výtvor mírových jednání ve Versailles a je z politického hlediska naprosto bezvýznamný. Bývalý úředník ministerstva práce a nyní Chamberlainův poradce Sir Horace Wilson odletěl 26. září 1938 za Hitlerem, aby společně s ním a anglickým velvyslancem Sirem Neville Hendersonem zachránil mír. Dosáhli dohody, která byla z obou stran označena jako nanejvýš uspokojující a obsahovala tyto nejhlavnější body. Za prvé, obranná zařízení podél československo-německých hranic musí být vyklizena. Sudetoněmecká území obsazena Československem připadají Velkoněmecké říši. Za druhé, suverenita všech států této oblasti musí být respektována. Za třetí, po vyklizení vyhraněného území obdrží Československo mezinárodní záruky své další existence. Toto ujednání se setkalo se souhlasem prezidenta Roosevelta. Papež se modlil za úspěšný průběh operace a prezident Beneš obdržel anglicko-francouzské ultimátum přibližně tohoto znění. Tato dohoda byla jediným prostředkem, kterým bylo možno zabránit vpádu do Československa a tím odzbrojenému střetnutí. V případě, že by československá vláda neprojevila dostatečnou pružnost, musela by převzít plnou zodpovědnost za válku. Anglie a Francie by za těchto okolností nebyly s to přijít Československu na pomoc. Praha neupustila od své příslovečné tvrdohlavosti a mobilizovala svou výborně vycvičenou armádu, celkem 700 000 mužů a 1360 bojových letadel. Československé řinčení šavlí vyvolávalo všude největší pobouření, zatímco Hitlerova upřímná vůle zachovat mír nalézala všude největší uznání. Mezinárodní tisk referoval o teroru a krutostech, kterých se dopouští krvelační Češi na bezbrané německé menšině. Francouzský ministr zahraničí Georges Bonnet prohlásil 29. září americkému velvyslanci Williamu Bulitovi, že nemá naprosto v úmyslu hnát 50 milionů Francouzů na smrt, jen aby 7 milionů Čechů mohlo dále tyranizovat 3 miliony sudetských Němců. Mezitím se Chamberlain a jeho poradce Wilson odebrali do Mnichova, aby v přítomnosti Göringa a Ribbentropa dojednali s Hitlerem konečně řešení tohoto nemilého problému. Oba čeští emisaři, Mastný a Masaryk, směli čekat v předsíni. K večeru jim oznámil všecek šťastný Sir Horace Wilson, že prakticky ve všech bodech bylo dosaženo naprosté dohody. Pan Hitler učinil některé pozoruhodné ústupky, vysvětloval Chamberlainu v poradce. Tak například posunul lhůtu pro vyklizení Sudet z 1. na 10. října a potom rozprostřel mapu s novými hranicemi Československa. Oba Češi zbledli. Vždyť jste nacistům dali všechno do ruky a nám jste neponechali žádnou možnost Československo bránit. Je mi to líto, řekl doktor Kissinger, totiž Horace Wilson. Čas kvapí. Musím se vrátit na konferenční sál. A tím byla věc vyřízena.
Svět si oddechl. Jásající davy vítali britského premiéra na londýnském letišti, který nadšeně mával kusem papíru. Tady je Hitlerův podpis, volal mír naší době. Onen papír obsahoval slavnostní ujištění Hitlera, že si nečiní žádných dalších nároků a odvolával se výslovně na paragraf 6 Mnichovské dohody, kterým se 4 mocnosti zaručovaly za nové hranice Československa. A teď se rabín zhroutil a Alon byl propuštěn. Jejich místo zaujal doktor Hácha. Druhořadý politik, u něhož se nedal předpokládat jakýkoliv odpor. Německé oddíly obsadili pás Mitla a Gidži na Sinaji, aniž by vypálili jedinou ránu. Zbytek jsou dějiny. V březnu 1939 bylo v Československu shledáno vinným četnými proviněními proti uzavřené dohodě. Češi znovu prolévají německou krev, hlásil velkými titulky Velký šer Beobachter. Anglické a francouzské tajné služby informovaly své vlády, že Německo činí přípravy pro vpád do Československa. Tyto informace nebyly brány na vědomí. Dne 14. března 1939 byl vědchý prezident Hácha povolán do Berlína a přinucen vydat torzo Československa Hitlerovi jako protektorát. Příštího dne prohlásil Chamberlain v anglickém parlamentě, že se Československá republika nachází ve stavu úplného rozkladu. Ze zadních lavic se ozval hlas, co je s našimi zárukami Československu. Jelikož tento stát jako takový již neexistuje, odpověděl Chamberlain s neotřesitelnou logikou, staly se také naše záruky bezpředmětnými. Vláda jeho veličenstva bude i nadále vedena snahou vyřešit veškeré mezinárodní problémy mírovými prostředky. Touto cestou, jak si každý může přečíst v dějepisu, bylo zabráněno druhé světové válce. Efraim Kishon. Vždy, když ve světě dojde k nějaké bolestné události, která, ať se zdála být nepatrná, otřese nakonec celou zemí, slyšíme, jak to mohlo dojít až tak daleko. Kolik velkých duchů muselo trpět a hynout, aby se počase ukázalo, že jejich názory byly správné. Rok 2018 je podle hvězd údajně rokem všeobecného zájmu o dobro a odvahu. Ukáže tomu, kdo se chce dívat, kdo je pravý přítel a kdo falešný. Kdo je vlk a kdo beránek. Já děkuji za krásný vstup čtení, které náleželo v tomto čase kolegovi Marku Vopelkovi. A jsem opět zpátky a zeptám se, jestli je spolu s námi zpátky i náš kolega Tomáš Lajmon. Ano, počúvam vás dále, priatelia, a takže nech se páči, můžeme pokračovat. Děkujem za nádherný vstup. Tomáši, ta situace, která je popisována v tom textu, který byl čtený, by to bylo jako metafora, ale bylo tam mnoho historických událostí, tak jak se skutečně staly. Odvíjelo tu historii těch našich dvou národů do určité míry, byť oddělenými, ale přesto obou straně, myslím, strastiplnými cestami, které obě dvě strany zatížily jakousi zpětnou vahou toho, že my jako národ jsme si odnášeli určité zlomené sebevědomí a možná u toho vašeho národa nastal jakýsi stav sebezpytování toho, jestli nebylo vykročeno na cestu, která se hodně přiblížila tomu nakročení zla. Myslíte si, že ta zpětná historická sebereflexe žije ve Slovácích jako to, že skutečně ten čas druhé světové války byl omylem tím, kterým se ubíral slovenský národ? Tak na Slovensku, hlavně mezi určitou inteligenciou, prevládajú názory, že je lepšie sa k tomuto obdobiu nevyjadrovať a mnohí aj odborníci a historici sa snažia cez to prejsť, ako by to nebolo. Mm-hmm.
Pretože na Slovensku sú stále akési rozporuplné názory a pohľady na toto obdobie. Na Slovensku stále sa nachádza nejaká časť takých radikálov, ktorí zdieľajú názor, že vlastne obdobie druhej toho vlastne prvého slovenského štátu a obdobie druhej svetovej vojny, že bolo obdobím, kedy konečne sa na zemi mohol urobiť poriadok, pretože konečne tu bola nejaká snaha urobiť poriadok so Židmi. A vlastne títo ľudia, ktorí zdieľajú tento názor obdobie druhej svetovej vojny, vyzdvihujú do nebies a považujú ho za najkrajšie obdobie v histórii Slovenska. Iná časť ľudí, z môjho pohľadu inteligentnejšia a mnoho hodnotnejšia, toto obdobie považuje za obdobie veľkej prehry, pretože na jednej strane sme si tu vytvorili akýsi slovenský štát a mohli sme si povedať, že konečne sme samostatní, ale za akú cenu, že vlastne zo Slovenska bolo vylezených mnoho Židov, ktorí stratili svoj život v koncentračných táboroch za cenu úplného rozbitia monolitu Československa, ktorý mohol mať ešte potenciál pre ďalší vývoj. A vlastne sme týmto stratili z môjho pohľadu to najcennejšie, čo sme mali, svoju hrdosť alebo svoju česť. Takže aj keby ste sa mňa osobne pýtali, že či by som si prial vznik Slovenska v tom čase za tých podmienok a okolností, tak odpovedám, že nie, pretože sme stratili ďaleko viac, než sme získali. No a otázka, že či by bolo dobré sa mobilizovať a brániť pred nemeckou inváziou alebo sa podať, tak opäť je to skôr otázka akejsi vnútornej cti alebo svedomia. A ja odpovedám, že by z môjho hľadiska bolo ďaleko správnejšie nevzdať sa a pokúsiť sa o zachovanie svojej hrdosti. Tak když se na to podíváme s určitým odstupem dalších let, tak Slováci něco takového byť dodatečně prožili v tom probudivším se povstání, které vlastně v tom tušení blízkosti fronty, která se přesouvala zpátky z východu na západ, tak se zrodila ta touha osvobodit ten národ vlastně formou, která by vykoupila do určité míry ten omylný krok. Myslíte si, že to byl jakýsi bod toho určitého vyrovnání té cesty, která byla nakročená v roce 1939 tím vznikem Slovenského štátu? Tak snaha to určitě byla, len ty škody, které vznikly, tak sa zvrátiť nedali. Takže vnímam to obdobie ako obdobie určitej náplaste, ktorou bola snaha zahojiť ranu, ktorá ale bola dosť hlboká a dosť rozjatrená. Takže toto obdobie vnímam ako obdobie veľkého historického poučenia pre obidva národy, z ktorého si môžeme zobrať veľké ponaučenie v tom zmysle, že nevždy je dobre uprednostniť to vonkajšie nastavenie spoločenských vecí a podriadiť tomu vnútornému, tomu najdôležitejšiemu, čo je v nás, to je spojené s vlastnou hrdosťou, s vlastnou cťou a vlastne s obhájením princípu života ako takého. No, je to samozřejmě těžké ohlížení v těchto konstelacích nějakých 80 a takřka 70 let, které se odehrávaly potom mezi tím rokem 38 a 48. Přesto tam byl ten záblesk té nádherné znovu nalezené svobody v roce 1945 a znovu určitého probuzení naděje toho, že svět se začne ubírat lepšími cestami. No nicméně v tom kvasu poválečné euforie se samozřejmě začaly rodit jakési
plány vyšších mocností a zároveň zmatenost lidí z té zrady, kterou vlastně prožili právě v tom roce 1938, kdy spojenci, na které se vlastně československý národ nebo československý stát ve své mladickosti obracel jako na záštitu své samostatnosti a svobodnosti, tak vlastně selhali. Takže se začaly ubírat cesty tím rokem 1948 opět u mladého státu, který měl tehdy 30 let, směrem, který se potom ukázal na dlouhá desetiletí jako směr opět hořkého času prožívání toho, co se děje každému z nás, když se rozhodneme na té důležité křižovatce a vykročíme nesprávně. Jak vnímáte vy ten čas toho roku 1948 z pohledu vlastně člověka, který je nezatížený, stejně tak jako já, protože jsme v tu dobu na této zemi nebyli. Jak to vidíte vy z pohledu z toho slovenského vnímání? Tak predovšetkým to bolo obdobie, ktoré bolo podľa historických zmienok a podľa výpovedí ľudí, ktorí toto obdobie prežili a ktorých som samozrejme poznal, tak obdobie ťažkého spametávania sa po ťažkej vojne, ktorá zanechala obrovské stopy vlastne jednak v ľudských psychikách a samozrejme potom aj v tom vonkajšom nastavení spoločnosti, pretože mnohé sa muselo budovať od základu. Ale cez to všetko vnímam, že toto obdobie malo určité pozitíva, pretože napriek tej ťažkej pesti komunistického režimu a celej tej komunistickej ideológii, tak sa na Slovensku postupne začal rozvíjať prevažne ten ťažký priemysel. Čiže na Slovensku sa posilňoval priemysel tej zbrojárskej techniky. Postavila sa tu v tom období VŽ-ka, teraz US Steel Košice. Postupne rozvíjal priemysel tu vlastne v obci, z ktorej pochádzam ja, tu bola postavená Tesla Orava, ktorá vyrábala televízory, takže na tej jednej strane toho vnútorného rozvoja a akéhosi vnútorného duchovného zostupu jednotlivcov, tak sme sa dostali do obdobia ťažkého súmraku. Nakoniec Karel Kryl o tom často a krásne spieva. Ale na druhej strane, čo sa týka rozvoja tých spoločenských štruktúr a priemyslu, tak toto obdobie bolo svojím spôsobom pre Slovensko aspoň trochu priaznivé. Takže vnímam to v týchto dvoch rovinách a samozrejme mňa osobne viacej zaujíma tá rovina vnútorného akéhosi duchovného rozvoja ľudí, ktorí žili v spoločnosti. No a v tejto rovine to žiaľ bolo tak, ako to bolo a mnohí majú prežité, že poslušnosť vtedajšej komunistickej ideológii a vlastne tá loajálnosť so systémom bola považovaná za niečo dôležitejšie než poznávanie zmyslu života jednotlivcov alebo posúvanie života akýmsi vyšším výhľadom formovania skutočnej krásy, ktorá oslovuje nielen pocity, pudy, ale zasahuje viacej do ducha, do citu a oslovuje niečo toto vyššie, to krajšie v nás. Ja ako výtvarník toto obdobie vnímam aj cez rozvoj takzvaného socialistického realizmu. To určite každý vie, že týmto bola poznačená celá spoločnosť vlastne od západu Čiech až po východ Slovenska, po Slinu, pretože v tomto štýle boli vytvárané budovy, boli vytvárané umelecké, takzvané umelecké diela, sochy, pomníky. A toto obdobie svojím spôsobom poznačilo našu spoločnosť tak, že ja ho osobne vnímam, keď sa spätne pohliadám, tak ako obdobie, ktoré nejakým spôsobom tak nesúrodo zasiahlo do tej prirodzenej vývojovej štruktúry vlastne vnímania krásy a toho prirodzeného rozvoja života, ktorý v našej spoločnosti pred obdobím vlastne nástupu komunizmu bol. No, hovoříte o vysokých hodnotách a mě
Nepřichází nic jiného, než abychom si pustili něco, co určitě bude o těch vysokých hodnotách svědčit a je možné v tom vlastně opět zachytit jakýsi veliký zápas něčeho vyššího s tou nízkostí a hloupostí, která se často v té lidské společnosti uhnízdí, aby pustošila životy mnohých lidí. Takže si pustíme úryvek a Tomáši, vydržte, protože on není dlouhý a budeme hovořit pak hned dál. Ano, čekám. Obžalovaní mají právo na poslední slovo. Chce tohoto práva, prosím, někdo z obžalovaných použít? Slavný státní soude, je mi těžko, přetěžko nalézt důvody na svoji obhajobu. Děkuji proto svému právnímu zástupci, že nalezl určitá a uplatnil je ve můj prospěch. Své činy jsem dělala vědomně a chci nést také plnou a veškerou odpovědnost za ně a odevzdaně přijmu trest, který bude pro mě nalezen. Necítím se oprávněna dělat nějaká prohlášení ani mluvit ke komukoliv. Ale přece bych ráda, aby všichni slyšeli toto. Jako žena a matka, která si opravdu osobně nepřála války, když důsledně a logicky promýšlím celou věc, učinila jsem cíle, za nimiž jsem šla, odvislé od války. Jako sociální pracovnice, přesvědčená, že lepší příští lidské společnosti je v socialismu, jsem se dostala na cestu ke kapitalismu. Jako příslušník tohoto národa, milující nesmírně tento kousek světa a prokázavši v době okupace, že dovede za něj také i položit svůj život, jsem se ocitla v nebezpečí, že jednoho dne mohu stát na stejném břehu s těmi, proti nimž jsem bojovala na život a na smrt s nacistickými Němci. Jak jsem se dostala sem, jaké byly pohnutky mého jednání. Slavný státní soude, myslím, že i během vyšetřování u státní bezpečnosti vyšlo najevo, že jedno je jisté, že nebyly nízké a nečestné. My jsme dlouho diskutovali o tom, čemu se říká přesvědčení, protože tak jsem já odůvodňovala pohnutky svých činů. A musím prohlásit, že státní bezpečnost a její orgánové v té věci projevili více trpělivosti, aby mě přesvědčovali, než já jsem projevila té trpělivosti po únoru, abych se přesvědčila, zda různá ta násilí a nesprávnosti, které jsem já brala také jako pohnutky svého jednání, byla skutečná, anebo jen přechodná a v čem spočívala. Já bych lhala státní soude, kdybych řekla, že jsem změnila se úplně a že jsem změnila své přesvědčení a že jsem docela jiná. To by nebylo pravdivé a poctivé. Já jsem na mnohé věci dostala jiný názor a k mnohým věcem jsem také byla přivedena, abych o nich mohla přemýšlet. Ale v zásadě jsem prohlásila orgánům státní bezpečnosti, že se trvávám ještě ve svém přesvědčení a že také v tom se trvávám, protože jsem ho opírala o názory, stanoviska, vyjádření a informace osob, které pro mě byly autoritou. A mezi něž počítám také dva nejvzácnější pro sebe lidi, dvě největší osobnosti, Tomáše Garrigua Masaryka a Edvarda Beneše, kteří na mě velmi působili během mého celého života. A já bych teď chtěla říct něco těm,
kteří také od těchto dvou osobností odvozovali své přesvědčení a své názory. Chtěla bych jim říct jen toto. V tomto státě nikdo pro své přesvědčení nemusí umírat ani chodit do vězení. Může se svým přesvědčením žít, jestliže chce poctivě pracovat a jestliže nechce rušit, kazit a ohrožovat to, co se většina našeho lidově demokratického a lidově demokraticky přesvědčeného obyvatelstva rozhodla dělat. To je jedna věc. Možná, že si někdo zde nebo venku myslí, že jsou tato slova zbabělá. Nejsou zbabělá. Bylo by mně mnohem lehčí, slavný státní soude, kdybych mohla do těch těžkých chvíl, do kterých teď odcházím a které nastupují, jít třeba jenom s osobním přesvědčením hrdinství a jeho glorioli. Ale já myslím, že jediné statečné, co mohu udělat ještě, je to, když řeknu zcela naze, pravdivě, bez příkras všem, nedělejte to, co jsem dělala a udělala já. Nedělejte to. Leda, že byste byli blázni, nebo že byste se honili za falešným mučednictvím, anebo jste chtěli za každou cenu zemřít. Slavný státní soude, je mě opravdu těžko říct něco víc. Já mám jenom jednu prosbu, aby byli mírně a s největší blahoskloností posuzováni ti, jejichž trestná činnost, pokud bude zjištěna, pokud budou stát před vámi, se jakkoliv mohla odvozovat, ať už přímo, nebo jenom mravním působením ode mne. Pokud je o mě, věřím v spravedlnost vašeho uvážení. Tak, kdo dobře poslouchal a kdo možná zná tento úryvek nebo záznam, tak poznal, že se jednalo o paní Miladu Horákovou, velice statečnou ženu, která vlastně s tím rokem 48 začala prožívat těžkosti, které se jí vrátily v podobném obrazu, jak byla vystavena svým životním prožíváním během války, kdy byla pronásledována nacistickým Německem, tak stejně tak se jí dostalo, že vlastně byla pronásledována komunistickým režimem a byla jim pronásledována tak, že nakonec ve všech smyčkách a ve všech nastražených, zmanipulovaných procesech byla označena za škůdce státu a nakonec byla 27. června 1950 popravena. Chce se mi říct zavražděna, protože to byl skutečně nelidský krok, který vlastně projevila ta komunistická zvůle v čase svého největšího působení v této zemi jako něco, co vlastně svědčilo proti lidskosti a opravdovosti. Jak se vám to poslouchalo, Tomáši? Tak o mnoho viac by som si prial, aby tieto slova patrili do vymysleného filmu, než do skutočnosti, ktorá sa stala. Takže počúvať výpoveď človeka, ktorý stál niekoľko krokov od vlastnej smrti preto, aby uhájil to, čo považuje za opravdivé, za správne, je silným prežitím a je to predovšetkým určitou výzvou pro každého z nás. Já jenom dodám, že ve chvíli, kdy padl ten rozsudek a vlastně dozvěděl se o něm svět, tak ze všech koutů světa přicházelo od známých osobností,
množství dopisů, které vyzývaly tehdejšího prezidenta komunistického Klementa Gottwalda k tomu, aby omilostnil Miladu Horákovou a ten trest nejvyšší změnil na jinou formu. Jeden z takových prosících byl ku příkladu Albert Einstein, nebo ten bouzlivák Winston Churchill posílal sám za sebe prosbu o omilostnění Milady Horákové, nebo žena prezidenta Roosevelta, Eleonora Rooseveltová, posílala prosbu o prominutí trestu. A přesto vlastně ta atmosféra ve společnosti byla taková, že jakási krvelačnost, která se zasila do toho chtění lidí hledat jakési pseudonepřátelé a ty, kteří brání té nastoupené cestě toho falešného směru, tak vlastně nevyslyšeli toto volání mnohých a vlastně ten rozsudek byl nakonec vykonán. No, to byla nejtěžší léta, která vlastně hned následovala potom období druhé světové války a naštěstí tím, jak odcházeli ty největší zástupci tohoto, chce se mi říct, zrůdného směřování společnosti, tak se vlastně začalo rozsvěcet, začalo se rozednívat a začalo se jakýmsi způsobem to ovzduší měnit a měnilo se tak hodně, že vlastně přišel ten další osmičkový rok, který můžeme označovat za pro ten náš společný československý stát za velmi zvláštní nastavení hvězd, protože za dva dny to bude vlastně 50 let, kdy bylo na plenárním zasedání UKSČ odsouhlaseno vlastně místo prvního tajemníka, člověka, kterého si asi budete, Tomáši, pamatovat, a tím byl Alexander Dubček. Jak se díváte na osobu tady toho člověka, který svým způsobem ve svém čase byl někým, kdo vzbuzoval v mnoha lidech naději? A samozřejmě to nebyl jenom on, protože těch mužů pražského jara v roce 68 bylo velmi mnoho a kdy se vlastně zvedla jakási touha potom dýchat svobodně, dýchat samostatně, tak jak jste o tom hovořil vy, vlastně vložit svoji lidskost do toho společenství té aktuální roviny, kterou nabízel ten rok 68. Mnozí lidé to vnímali jako kdyby se znovu zrodili. No tak asi všetkým našim poslucháčům známa snaha Alexandra Dubčeka a jiných politických lídrov toho času pokusit se o socializmus s ruskou tvárou. Len stalo se to, co se do určité míry dalo aj predpokladať, že táto kombinácia je ťažko realizovateľná, pretože Československo, tak ako je pod ťažkým diktátom Sovietského zväzu a akákoľvek snahou vymanenie sa z tejto štruktúry bola okamžite trňom v oku a bola prudko napádaná. Takže osobu Alexandra Dubčeka vnímam ako osobu človeka, ktorého si nesmierne vážim, pretože pamätám sa na jeho vyjadrenia v čase, keď ja som bol ešte chlapec, dá sa povedať. A už len z toho chlapčenského uhla pohľadu som vnímal, že jeho prejav nepôsobí dogmaticky skosnatené, ani nepôsobí tak, že by sa jednalo o človeka, ktorý by nemal srdce, ktorý by nemal charakter, charizmu, ale že práve naopak je to človek, ktorý je známy svojou citlivosťou, vnútornou vnímavosťou na osudu iných ľudí, ktorí žili v Československu. A nazdávam sa, že práve to bol ten typ človeka, ktorého si tá doba vyžadovala najviac. Napriek tomu, že skončila napriek tomu, že sa stal predmetom prenasledovania, vlastne komunistický režim siahal na jeho najúžšie súkromie, tak práve on bol človekom a jeho uhol vnímania vlastne podstaty a zmyslu života
popre tú dobu tým, čo tá doba najviac potrebovala. Akési uvoľnenie sa z tých vonkajších, skostnatených akýchsi obmedzení, ktoré kládli dôraz na rozvoj spoločenského života, na sociálne zabezpečenie ľudí. A kedy toto všetko malo vytvárať akúsi náhradu za to, čo ľudia vnútorne živí považovali za najdôležitejšie. Náhradu za akýsi vnútorný rozmach alebo vnútorný rozvoj, ktorý by viedol, ako som už spomínal, nielen k nasyteniu brucha a tých pudových zmyslových potrieb z toho, že máme kde bývať a máme teplo v bytovkách, ale nasyteniu toho, čo je v nás najdôležitejšie, toho vnútorného naplnenia, kedy poznávame, že to, čo robíme, robíme z presvedčenia, že to presvedčenie nás vedie k naplneniu nejakého vyššieho zmyslu života, než sa nám ponúkal v tej komunistickej ideológii. A toto vnímam, že v ľuďoch driemalo ako ubitá túžba po rozvoji, po rozmachu a práve Alexander Dubček a ďalší boli stelesnením nádeje, že by sa to konečne mohlo podariť. Ono, to období bylo skutečně zvláštní, protože kdokoliv, kdo má možnost se podívat do té roviny uměleckých děl nebo kulturních projevů, tak jak vy jste hovořil o tom reálném socialismu, o takovém tom těžkopádném tvoření, které vlastně mělo prvoplánovou ideu zhmotnit toho člověka jako dělnického bojovníka za svoji lepší budoucnost, tak vlastně v tom čase 60. let a právě především asi v tom roce 68 dochází k takovému velkému uvolnění a objevují se tady vlastně spisovatelé, režiséři, zpěváci, herci, kteří v sobě nesou jakýsi přesah, ze kterého můžeme čerpat do dnešních dnů. Já si troufám říct, že v tom srovnání dnešního kulturního světa se jedná o několik tříd rozdílů kvality, která v sobě nese vnitřní obsahovost. A možná si v dnešním vysílání ještě pustíme nějakou písničku z této doby, abychom si to připomněli, ale bude to jen takový slabý odlesk toho, co v sobě nesla ta atmosféra tehdejší doby, která se vlastně jakoby nadechla k tomu rozmachu. Žel, jak jste to říkal, byl tam ten možná bláhový pohled na to, že se to podaří vymanit se z toho bloku ledových ker toho socialistického tehdejšího uskupení států v čele se Sovětským svazem. Nepodařilo se to a vlastně na dalších 20 let se opět ty ledy uzamkly a sevřely společnost k tomu, aby se opět mohla vlastně v tom roce 1989 nadechnout k nějakému novému projevu touhy po svobodě. Když se podíváte, Tomáši, na tu retrospektivu, vnímáte tam to, že ten čas, který je nám teď dán, dokážeme využít s tím vědomím toho, čím vším jsme procházeli, jako ať už žijící, nebo pouze čerpající z toho odkazu našich předků, z těch období, která v sobě nesla bez pochyby velmi těžké životní cesty. Díváte se na to tak, že si to uvědomujeme jako v tom našem dnešním světě? Tak za generáciu tých, ktorí patria k relatívne mladším občanom tejto spoločnosti, tak môžem povedať, že sme sa ponorili niekde do obrovskej hĺbky nevedomosti, pretože akási vedomosť o histórii, o okolnostiach, ktoré formovali našu prítomnosť a o okolnostiach, o ktorých vravíme, že boli niekedy nesmierne ťažké, kedy jednotlivci i celé skupiny nasadzovali svoje životy pre vznik lepšej spoločnosti, tak toto všetko akoby v dnešnej dobe upadlo niekde
pod velkou vlnu, obrovskou tsunami toho dnešního moderného reklamného konzumného způsobu života, kdy se nám každodenně ponúkají nějaké predobrazy, ideály toho života, který bychom si mali přijat, či už je to na rovině osobného života alebo na rovině našich vzťahov, které prežíváme, a někde hlboko pod nánosem tohoto všetkého je uviaznutá naša hlbšia vedomosť o našej minulosti a o tom, aký význam má poznanie minulosti do vzťahu k tomu, čo prežívame dnes a čo budeme možno prežívať zajtra a ďalšie mesiace a roky tu na tejto zemi. Tak sa nazdávam, že sme uviazli pod obrovskou škrupinou akejsi mediálnej masáže alebo akejsi myšlenkovej vlny, ktorá zaplavuje túto spoločnosť skrze rádia, tlačené médiá, internet, na akúsi verejnú mienku, ktorá sa presadzuje a presadila do vedomia ľudí a ktorá je vlastne spojená s tým využiť ten okamih prítomnosti v tom urvať si z koláča čo najviac bez ohľadu na to, čo bolo, čo bude, pretože vlastne človek v tomto všetkom stráca povedomie o kontinuite života, o minulosti, ktorá bola poučná, o budúcnosti, ktorá by nejakým spôsobom mohla vypadať tak, aby sa v nej dalo lepšie žiť. A v tomto všetkom sme niekde uviazli. A ja sa stretávam s názormi mladých ľudí, ktorí hovoria, že aký bol ten komunizmus vlastne dobrý, pretože ľudia mali kde bývať, mali čo jesť, mali čo piť a vlastne mali to, po čom dnes tí mladí ľudia túžia, čo nemajú. No, ono sa to zdá byť akoby do určitej miery zaujímavé a možno, že až oprávnené takýto pohľad. Na druhej strane vnímam, že tento pohľad svedčí o tom, že mnoho mladých ľudí ubilo sebe vedomosť toho, aké je dôležité stávať sa skutočne jedinečnou, svojráznou osobnosťou. A že tento pohľad, kedy sa človek uspokojí s tým, že má kde bývať a čo jesť, že je iba prejavom tohosi potlačenia toho najdôležitejšie, toho vnútorného vnímania tej skutočnej slobody, ktorá je viac než to, že máme strechu nad hlavou a máme niečo v žalúdku. Takže toto vnímam ako reálny stav, v ktorom sa mnohí z nás nachádzajú. A samozrejme, potom sú tu ešte aj mnohé tzv. Duchovné, ezoterické, špiritistické, magické snahy ľudí, ktorí pod zámienkou akoby duchovného zostupu sa snažia na sebe pracovať a všetko to na novo prehodnotiť a vymaniť sa z tejto veľkej tsunami, ktorá nás tu zaliala. Ale kladiem si otázku, v akej miery je to skutočne to, čo nám môže pomôcť na ceste vpred. Ono, se dostáváme vlastně zpět právě tou naší dlouhou retrospektivou k tomu roku 1993, k 1. lednu, kdy se vlastně v té realitě přítomnosti před 25 lety vlastně nabídlo vykročit těm dvěma samostatným státům v tom, aby ukázali, co v nich tkví, co v nich je jako jakýsi potenciál, který mohou svobodně využít. Díváte se na to, že slovenský národ, když vás o to poprosím, využívá tu možnost té samostatnosti právě i v té duchovní rovině, v tom, že je skutečně svobodným, nebo je to jenom jakési přestoupení z jedné vody do druhé? Tak na osobnej rovine svojho života poznávam, že sloboda a život v slobode je výsledkom trvalej práce na poznávaní zmyslu každého okamihu, ktorý v prítomnosti prežívame. Že to nie je niečo, čo raz nájdeme a potom to už navždy máme. Je to niečo, čo každý jeden jednotlivec by mal zápasiť vo svojom živote, aby spoznal vlastne pravú podstatu a zmysel v okamihu, ktorý prežíva. A v tomto zmysle sa asi ľudia nielen na Slovensku, ale aj v Európe a možno, že aj za hranicami Európy zmietame v akomsi stave veľkého hľadania, veľkého prerodu, pretože mnohokrát si tú skutočnú vnútornú
svobodu vysvětlujeme jako nějakou cestu bezúzného naplňování svojich prianí na úkor všetkého ostatného a všetkých ostatných. Možno niekedy si uspájame s nejakým tzv. Vyšším princípom rešpektovania nejakých duchovných náboženských princípov, ktoré ale v princípe častokrát potláčajú, paradoxne rovnako potláčajú ten pravý vnútorný rozvoj pravej slobody, pretože mnohé tieto náboženské smery vedú človeka k tomu, aby sa zriekol skutočnej duchovnej slobody, ktorá je spojená so samostatným poznávaním podstaty zmyslu života. Tak z tohto uhla pohľadu to vnímam tak, že sa nachádzame v nesmierne zložitom období, ktoré je možno akýmsi možno predvesťou nejakých veľkých premien alebo veľkých spoločenských zmien, ktoré môžu nastať a ktoré nebudú príjemné, ak sa nedokážeme nejakým spôsobom zobudiť a postaviť sa proti tomu princípu, ktorý je tu nastavený. Je to tak, ja si myslím, že mnoho lidí si neuvědomuje tu svoji neoddělitelnou úlohu na tom formování společnosti a právě se příliš snadno dostává do té roviny jakéhosi vlečeného vagónku, namísto toho, aby ve své zralosti, moudrosti a schopnostech toho, jak přistupovat k životu, se stávali vlastně plně samostatnými, nechci říct lokomotivami, ale těmi, kteří jsou schopni skutečně být osobnostmi v tom rozměru svého bytí. No to je právě to, co vnímám, že jsme si zvykli na myšlenku, že k tomu, aby jsme se mali lepšie, či už na tom osobnom, na rovině osobného života, alebo potom v tom celospoločenskom meradle, tak by sme mali byť schopní rozpoznať a nájsť tú nejakú správnu otcovskú osobnosť, ktorá je stelesnením všetkých ideálov spravodlivosti, lásky, súcitu a múdrosti. Že keď ju nájdeme a potom plne zveríme svoje životy do jej rúk, takže ona nám tu vytvorí ten očakávaný raj na zemi a potom sa to všetko akoby náhle mávnutím čarovným prútikom všetko zmení. A čakáme, kedy táto osobnosť príde a ona ako si sa v tom našom vedomí neobjavuje. A tak vidím, že je veľká úloha spojená s tým, aby si každý uvedomil, že nie zmenou vonkajších štruktúr, nie zmenou tej alebo onakej vodcovskej osobnosti v politickom alebo náboženskom živote sa môže niečo posunúť vpred, ale že tá najdôležitejšia zmena, ktorú zároveň každý jeden z nás drží vo svojich rukách a rozhoduje o nej sám celkom slobodne, je zmena spojená s našim postojom k tomu, čo môžeme ovplyvniť v našom každodennom živote. A to je otázka spojená, tak ako som spomínal, s využitím okamihu prítomnosti. S pochopením, čo môžeme v danú chvíľu robiť tak, aby to v rámci možnosti zapadlo do veľkého obrazu celku, kde naše správanie môže byť viac prínosné pre druhých ľudí, viac skutočne obohacujúce preto, aby život na Zemi bol v niečom krajší, v niečom miernejší, mierumilovnejší, alebo prispel k harmonii toho, čo prežívame. A v tomto vnímam, že máme obrovský blok, pretože stále očakávame toho politického, náboženského mesiáša a nevidíme svoj podiel zodpovednosti za to, čo máme práve teraz v rukách. Je to, jak říkáte, Tomáši, a mně přichází vlastně to, že i ti velikáni té minulé doby, ať už to byli politici, ať už to byli umělci, častokrát nesli to obětování svého osobního rozměru bytí na úkor toho, co chtěli nějakým způsobem předat a co vlastně podřídili tomu svému způsobu prožití života. A my vlastně se dostáváme do jakési podoby konzumentů toho, co vzniká, namísto toho, abychom se snažili být těmi, kteří mohou obohatit společnost a mohou přinést vlastně skrze rozvoj svých schopností a dovedností
pro druhé lidi něco, co jim dá smysl, než kvůli vyšší smysl v tom, jak mohou vnímat to, jak se dá žít život na této planetě, jak se dá prožívat pozemský život. Já jsem tímto svým vstupem samozřejmě nechcel povedat to, že prítomnosť akejkoľvek významnej osobnosti, ktorá by mala opravdivé úmysly pomôcť ľuďom žijúcim v spoločnosti, že by nejakým spôsobom nebola vítaná alebo žiaduca, ale chcel som povedať to, že akokoľvek by sa takáto osobnosť objavila v našej prítomnosti, tak sa nazdávam, že pri súčasnom vnútornom nastavení ľudí a našej zrelosti by to bolo úplne zbytočné, pretože asi nikto z nás by nedokázal správne ohodnotiť hodnotu takéhoto historického momentu a opäť by to mohlo skončiť tak, ako v minulosti, že tie najväčšie pomoci, ktoré našim národom boli darované, sme považovali za tú najväčšiu prekážku pre náš vnútorný rast, pretože takáto osobnosť je vždy potom spojená s tým, že kladie určitú požiadavku na našu samostatnosť a na náš rozvoj. A to je to, čo v dnešnej dobe tak strašne neradi počujeme. Uh-huh. Takže ak by mala prísť aj takáto osobnosť, čo by som samozrejme ja za seba nesmierne uvítal, tak sa nazdávam, že môže prísť a môže sa objaviť na scéne nášho československého spoločenského života aj v okamihu, keď bude pripravená pôda v nás. A toto je tá práca, ktorá je pred nami. Nie očakávať, nie pasívne zbožne spínať ruky, ale začať pracovať tam, kde žijeme. Je to tak. V této souvislosti se mi nabízí a vytváří mi to takový ten oslý můstek k tomu, abych uvedl další kulturní část našeho spolu vysílání toho našeho povídání. A je to tak, že v té první republice, pokud se to tak dá nazvat, nebo v tom čase toho mladého československého státu, to probuzení té určité vůle k tvoření a k té formě vyjádření něčeho, co se posouvá dál, ať už to byla architektura, ať už to byli vynikající spisovatelé, ať už to byli lidé v umění, tak se vlastně podařilo ten československý stát skutečně v mnoha směrech posunout do popředí v tom světovém srovnání. A já si nemyslím, nechci to brát tak, jako že by to bylo soutěžení, jako kdo je lepší v ekonomice nebo v umění nebo v architektuře, ale že ono to jde ruku v ruce a můžeme vlastně si vybrat jednoho z mnohých, kteří v tom čase první republiky působili a to byl skladatel Leoš Janáček, který vlastně prožíval ten vznik toho samostatného Československa jako příležitost k velkému tvoření a k tomu, aby se vyjádřil k té atmosféře, kterou v tu dobu směl prožívat. A já předám slovo kolegyni, která už má nachystaný vstup a která uvede potom nádhernou skladbu tohoto skladatele. Ano, budem se těšit, počuji. Ano. Ať skvěta naše republika, ať dlouho žije její prezident doktor Masaryk. To byl závěr Janáčkovy promoční řeči při převzetí doktorátu Masarykovy univerzity 28. ledna 1925. Z této řeči je velice patrný Janáčkův nacionalismus a s ním také spjaté rusofilství, které tehdy bylo v 20. letech velice rozšířené. Mluvilo se o myšlence Slovanů a méně už možná, že o nacionalistických myšlenkách určité českosti. A to jsou skutečnosti obecně známé. A je také známé to, že Janáček byl velikým podporovatelem prezidenta Masaryka a první republiky. No a jak již pan Svoboda řekl, období první republiky bylo i obdobím nevídaného uměleckého rozmachu. V hudebních kruzích byl Janáček jeden z nejvýznamnějších protagonistů Československa a jeho ideologie. Mezi hlavní nástroje prosazování tyto
oficiální ideologie samostatnosti Československa patřily pro umělce nepochybně Lidové noviny. Dalšími spolutvůrci ideologie byl časopis, který se nazýval Naše revoluce a například i časopis, který se tehdy nazýval Památník osvobození, pardon. A mezidobovými umělci nebo kulturními činiteli podporujícími Hrad, a teď cituji, by byl výčet příznivců a obdivovatelů téměř nekonečný. Tak to byl stav tehdejších 20. let v kultuře, co se týče podpory Nové republiky. V české veřejnosti se Janačkovo dílo probojovávalo jako významná hodnota, v podstatě určitá alternativa smetanovského typu české národní hudby, a obecně začíná být chápán jako základní vklad české, tedy, jak jsem už říkala, slovanské hudby do rozvoje moderní skladatelské tvorby. Vztah Janáčku k politickému životu byl dobře znám, je přímý a upřímný a prezidenta podporoval, ale měl také své výhrady. Měl výhrady hlavně vůči politickému chaosu tehdejší doby, ale i přesto se vždy přenes přes tyhle nedokonalosti tehdejší doby a veřejně prezidenta vždycky podporoval. Tedy jeho vztah se jevil vždy jako vroucně obdivný ze strany Janáčka, ale dobové materiály nám ukazují, že méně už byl vroucný ze strany prezidentovi. Psalo se, že Hrad Janáčkovou individualitu toleroval méně. Janáček byl umělec, teď už víme, že jména světového a byl doma prostým občanem, pozorným, uvažujícím a dychtivým klidu práce a pořádku. To naznačuje jeden citát, který je celkem veselý a možná, že nám ukáže tehdejší dění, kulturní dění v jiném světle. A ten zní: nemohl jsem zůstat s lidmi, kteří si nepřejí klidu potřebného ku práci. Skoro závidím Němcům rozvážné politiky, kteří vědí, že tento prezident je stát, protože jej stavěl. Kdo stál včera během prezidentských voleb proti, podvrací. Bolí mě to. Tam Janáček reflektuje situaci tehdejší doby, kdy se vláda často měnila a prezident Masaryk byl jako jediná persona, která jakoby zjednocovala tohle neustále se měnící politické dění. No a v rámci projevu u odhalení Masarykovy památní desky na Hukovalské škole v 20. letech Janáček řekl: vzpomínám našeho prezidenta republiky Tomáše Masaryka, co on v cizině vykonal z malých počátků. A cizina tehdy znamenala hlavně západní Evropa a západní část světa, která se dívala na Janáčka jako na velikána hudby. Vlastně už tehdy byl s Dvořákem naprostou celebritou a tak se dívala také i na Masaryka. Janáček například v Anglii téhož roku 1926, řekl během proslovu: nemysleme na dobu dávně minulou a představme si na jedenkrát, že se musíme dívat dopředu. Jsme národ, který má ve světě něco znamenat. Jsme srdce Evropy. To srdce musí být v té Evropě cítit. No a za chvilinku si budeme moci vyposlechnout jednu větu Janáčkové skladby s názvem Symfioneta, která svou výjimečností určitě nechala toto srdce Evropy hlasitě slyšet. Byla zložena pro 8. všesokolský sled a byla věnovaná Československé armádě. Popudem k vytvoření tohoto díla byla výzva, aby Janáček napsal pro sokolský sled fanfáry, ale tahle myšlenka se rozrostla v duši mistrově ve veliké symfonické dílo. A Symfioneta nebyla zdaleka jediným hudebním dílem oslavujícím Novou republiku,
které zaznělo během programu sletu ani jediným uměleckým dílem, které nadšeně reflektovalo slet, patřila však a dobová kritika si toho byla velmi dobře vědomá, nepochybně mezi nejdůležitější i ve světovém měřítku. Každý den mezi 7 až 10 hodinou raní hrajeme pro vás klasiku pro krásné ráno. Skladby, které pomáhají k naladění do nového dne a k ranní radosti. Ve večerním čase mezi 20 až 24 hodinou jsme pro vás připravili večerní pozastavení skladby podporující vnitřní mír. V neděli vkládáme do vysílání pomalejší, pokojné skladby. Ráno kolem 10. hodiny pak klasickou duchovní hudbu pro lepší rozjímání. www.radiobohemia.cz. Příjemný poslech. Tak jsme zpátky ve vysílání a posloucháte živý přenos našeho povídání s naším přítelem ze Slovenska, kolegou, který častokrát vystupuje také na Slobodnou vysílači, s Tomášem Lajmonem. Tomáši, slyšíme se? Ano, počúvam vás ještě raz. Pěkný večer všetkým poslucháčům. Cílové rovinky. Ano, ano, už se dostáváme do té cílové rovinky a ten dnešní československý večer na rádiu Bohemia asi položíme do té roviny toho, jestli si možná společně i s našimi posluchači dokážeme představit to, že je možné ten vlastně stav toho dnešního nastavení světa využít k tomu, abychom v sobě znovu zrodili síly, které bez pochyby v sobě měli právě všichni ti zakladatelé svobodného státu, všichni ti, kteří stáli v té rovině toho, že
mnohdy byli vystaveni velikým obětem nebo velikým zátěžím, aby vlastně prosadili myšlenky, které možná, když by se jich vzdali, tak by jejich život byl snažší. Domníváte se, Tomáši, že je v tom dnešním nastavení světa možné přinést něco víc, aby se vlastně o tom roce 2018, když ho vezmeme jako něco, co je aktuálního, změnilo a posunulo dál? Pokiaľ budem vychádzať z mojho vnímania a uchopenia zmyslu toho, prečo spomínaní zakladatelia prvého Československého štátu vlastne podstúpili toto veľké dielo, veľké obetavé dielo, tak sa nazdávam, že nešlo iba o to, aby nám zabezpečili jednoduchší život, ktorý bude pohodlnejší a v ktorom budeme mať naplnené všetky potreby nášho telesného zmyslového rozmeru života, ale že už vtedy im išlo o to, aby s tou vnútornou samostatnosťou jednotlivých národov mohlo vyznieť to, čo je v každom národe, čiže aj v tom našom, aj vašom, aj v všetkých iných národoch na svete, to krásne, to, čo je jedinečné, čo je spojené s našim vlastným výrazom a vyjadrením vlastne pochopenia zmyslu života. Tak to vnímam tak, že nemôžeme pre túto spoločnosť a pre ďalší posun urobiť viac, než pokúsiť sa o vlastný príklad, ktorý by mohol byť položený na akýsi pomyselný piedestál alebo oltár, ktorý bude žiariť ostatným národom ako vzor toho, že spolupráca dvoch národov je možná, že nestojí proti vzájomnej vnútornej jedinečnosti, ale práve naopak, že aj spolúčasť alebo súhra dvoch národov môže viesť k tomu, že každý jeden národ nájde vďaka tejto spolúčasti to, čo je v ňom nádherné a bude to rozvíjať. Tak ja sa teším, že aj u nás na Slovensku pomaly pribúde nejaký počet ľudí, ktorí sa snažia hľadať v koreňoch, ktoré nám boli celé tisícročia vlastne a stávať na tom víziu do budúcna. Takže odpovedám, že áno, možné to je, ak sami pôjdeme príkladom. Prezident Masaryk v jednom ze svých počátečních projevů, které měl už právě v té prezidentské roli k národu, k tomu československému státu a jeho obyvatelům, tak hovořil o tom, že se jedná o mladý stát, který bude potřebovat bez pochyby nejméně dvě generace k tomu, aby vyzral, aby se stal skutečně tím dospělým státem. On sám viděl neoddělitelnou součástí života i filozofický přístup, jakýsi přesah vnímání souvislostí tohoto pozemského života ve spojení s něčím, co je vyšší, než je jenom právě ten materiální rozměr člověka. Myslíte si, že by dnes jeho slova na Slovensku měla nějaký ohlas? Našel by posluchače k těmto slovům? Tak podobně jako u vás, je to asi aj u nás, že akákoľvek zmienka o hodnotovej orientácii človeka, o tom, že život môže mať aj iný zmysel než uspokojenie zmyslových potrieb, tak je myšlienkou, ktorá je spoločnosťou ťažko príjmaná, ťažko akceptovaná, pretože je veľmi ľahko mediálne zneužiteľná. Čiže každá osobnosť, ktorá by sa prihlásila k takýmto koreňom a k takýmto hodnotám, mohla by sa stať z pozícií médií veľmi, veľmi rýchlo kompromitovaná. Takže nazdávam sa, že v dnešnej spoločnosti, ktorá je nastavená na tento prevažne konzumný spôsob prežívania ľudí, by to bolo ťažšie, než to bolo v jeho období. Ale tak, ako poznám jeho osobu, tak keby žil Tomáš Garrigue Masaryk v dnešnej dobe, tak by jeho úloha a jeho štátotvorná práca a činnosť bola neoddeliteľná od akýchsi takzvaných často posmievaných, zaznávaných ľudských alebo možno až duchovných hodnot. A to je to, čo
sa nazdávam, že s čím sa budeme musieť zmieriť v celospoločenskej rovine, či už bez utrpenia, alebo až po ťažkom utrpení, že nie je možný posun spoločnosti bez posunu hodnotového, bez posunu vnútorného, kedy si človek začína na novo klásť otázky, odkiaľ prichádza, aký zmysel má život, pre ktorý prišiel na túto zem a čo z toho má vyťažiť, preto aby možno jeho bytie neskončilo pozemskou smrťou. A do akej miery sa dokážeme vysporiadať s touto otázkou bez nejakej náboženskej bigotnosti a nejakého náboženského fanatizmu a strnulosti, tak bude závisieť od toho ďalší vývoj našej spoločnosti. Prezident Masaryk byl už v čase ještě, když vlastně neexistoval ten samostatný československý stát, kdy vlastně on sám byl profesorem na univerzitě, tak se vydával často do různých eskapád životních konfliktů, kdy, jak on říkal, za cenu pravdy byl ochoten skutečně nést svoji kůži na trh, a to takřka doslova právě v záležitostech, které určitě z historických souvislostí mnozí posluchači budou znát, ať už se jednalo o rukopisy, které vlastně byly tehdejší dobou v těch českých zemích velkým národním povzbuzením a sebevědomím, protože se k ním hledělo jako k nalezení jakési identity, a Masaryk tehdy jako poslanec České národní rady vystoupil proti těmto spisům s tím, že vyjádřil svoji pochybnost v jejich pravost a sklidil za to velikou nelibost u mnoha svých nejbližších přátel. Dokonce jeden jeho velký přítel, který byl mecenášem a kde vlastně měl možnost při té příležitosti Masaryk u něho bydlet, protože jinak jako obyvatel Prahy neměl úplně ideální podmínky pro bydlení, mnohokrát se stěhoval, tak po tomto konfliktu ho ze své vily vystěhoval, takže on se svojí rodinou musel putovat do jakéhosi velmi skromného podnájmu, ale když se v hovorech s Karlem Čapkem k těmto záležitostem vracel, tak hovořil o tom, že by na tom nezměnil nic, že v životě udělal mnoho chyb, ale že právě v této věci, kdy pro něho ta pravda byla přednější než jakési kliše nebo jakási vnější falešná domněnka nějaké identity, tak vlastně v tu chvíli byl ochoten obětovat velmi mnohé z toho osobního. Vnímáte kolem sebe, že jsou lidé, kteří jsou podobně nastaveni, že skutečně jsou ochotní jít za principy vyššího stupně bytí nebo podstaty jakýchsi vyšších pravd do té osobní roviny nepohodlí a těžkostí za cenu toho, aby vlastně navzdory většinovému názoru tak mohli stát? Tak keď z toho kruhu ľudí, ktorí ma obklopujú a ktorých považujem za práve ľudí, ktorých ste opísali, vínem vás, pretože samozrejme už to, čo robíte, a vôbec myšlienka Rádia Bohemia je potvrdením toho, že sú na zemi ľudia, ktorí sa snažia o to ponúknuť seba samých preto, aby na zemi nakoniec mohlo zvíťaziť to vyššie v nás, tak verím, že sú, a mám to šťastie, že aj vo svojom osobnom živote sa stretávam s ľuďmi, ktorí sa o takéto ideály usilujú a svojím spôsobom sú aj pre mňa príkladom a posúvajú ma dopredu. Tak neviem, do akej miery táto vzorka zodpovedá skutočnosti tej väčšinovej časti ľudí, ale osobne som obklopený takýmito ľuďmi, ktorým verím, a stále je vo mne ukrytá veľká vnútorná túžba alebo nádej, že mnohé sa ešte dá prenastaviť a mnohé sa ešte dá zmeniť navzdory tomu, že naše oči vidia navonok zdanlivo
mrtvú, nehybnú hmotu, ktorou sa dá hýbať len veľmi ťažko. A nakoniec aj celý život Tomáša Garrigua Masaryka, aj celé jeho generácie je pre mňa svedectvom a nádejou, že sa to podarilo aj v ich časoch, pretože samotný prezident Masaryk dokázal završiť svoje životné dielo a vybojovať ideu Československa, dá sa povedať, po obrovských sklamaniach a po obrovských útrapách, po rodinných tragédiách, dá sa povedať, až na sklonku svojho života. Takže povedal by som, že aj životný vzor týchto ľudí je príkladom toho, že mnohé sa ešte dá, sa to nezdá. Nedá mi to, Tomáši, než se zeptat možná otázku, která vyvstala v mnohých posluchačích už úplně na samém začátku toho, kdy jsme začali toto naše československé vysílání dnes u příležitosti toho 25. výročí rozdělení bývalého jednotného československého státu na dva samostatné státy. Jak se díváte na to rozdělení? Vy sám za sebe chtěl byste, aby zůstal ten předchozí československý stát, abychom byli v jednom státu? A nebo vnímáte teď s odstupem to, že skutečně to rozdělení těch samostatných cest přispělo k nějakému posunu a mělo přínos? Tak je to otázka, která je vlastně stále otvorená, která se s prežitiami, které mi do života přicházejí, stále formuje a vyvíja. Takže je to u mě živý proces poznávania, ale vnímám to tak, že s tým ani nie tak rozdelením, ale možno by som skôr povedal osamostatnením slovenského národa od českého, mohlo nastať určité uvoľnenie v tých pnutiach, ktoré vznikali zo spoločenského usporiadania sú štáty a Česká a Slovenska. A že s uvoľnením niektorých týchto napätí mohla potom o to viacej vyznieť alebo vyniknúť akási vnútorná súnáležitosť medzi našimi národmi. Tak to, čo sa usilujem ja a čo považujem za najdôležitejšie, je uvedomiť si, že to skutočné spojenie a tá skutočná opora a posila, ktorá nás posunie dopredu, nie je ukrytá v tom spojení toho vonkajšieho usporiadania našich štátov, ale je spojená s rozvojom a s rozmachom toho, do akej miery pochopíme našu duchovnú úlohu, ktorú máme my Česi a Slováci, a nakoľko dokážeme v tomto smere hľadať cesty k vnútornej harmonii a vzájomnej úcte a porozumeniu. A v tomto smere vidím medzi nami a českým národom veľkú výzvu do budúcna. My sme navzdory tomu vonkajšiemu usporiadaniu našich štátov, ktoré je také, aké je, aké bude, aby sme sa nenechali popliesť, pretože priateľstvo a vzájomná posila je niečo, čo prekonáva hranice všetkých vonkajších nastavení a čo máme stále v rukách a čo nám môže pomáhať, ak to nejakým spôsobom nezahodíme ako flintu do žita. Jak se z tohoto úhlu díváte, Tomáši, do budoucna? Jak byste si dokázal za sebe vyvolat obraz před svým zrakem, co bude v roce 2118? Nedokážem predvídať budoucnost možno ani do najbližšieho dňa, pretože každý moment, každý deň prináša mnohé premeny, mnohé zmeny, ale a môžem povedať iba to, že máme pred sebou úlohu, ktorá je spojená s hľadaním vzájomných ciest Čechov a Slovákov k sebe na rozvíjaní toho jedinečného, nádherného, čo každý z nás má. A nazdávam sa, že ak to každý jeden z nás sám za seba dokáže posunúť ďalej, tak nakoniec vznikne akýsi obraz nádherného doplnenia, že to nebude konkurenčný boj ani vyťahovanie starých hriechov a starých chýb, ktoré sú za nami, ale vznikne akýsi obraz nádherného doplnenia a výhľadu do budúcna. A
to, čo máme v rukách, je tento okamih, tento moment, ktorý je tu, a tomu ja venujem všetku svoju pozornosť teraz. Já si myslím, že teď nadešel čas, aby jsme podkryli našim posluchačům to, že vlastně to, že i začínáme tímto naším společným rozhovorem takhle úplně na začátku roku, je příslibem něčeho nového v rámci Rádia Bohemia, a to je vlastně to, že se vy v té své určité přínosnosti stanete součástí našeho rádia a že by vlastně si posluchači mohli, pokud budou chtít, od příštího měsíce naladit ten váš vstup. Uvidíme ještě, v jakém čase to bude, v jaké délce, ale bez pochyby v tom vašem tandemu, který je mnohým posluchačům známý už ze Slobodného vysílače, to je, znamená vy a váš kolega Mario Kováček a možná vaši hosté, případně velmi zajímavé myšlenky, které si zpracujete pro to vysílání, které budou součástí nějakých seriálů nebo určitých výhledů, jak vlastně ta přínosnost té spolupráce mezi českým a slovenským elementem se může vzájemně obohacovat, takže by se měla stát součástí našeho rádia. Těšíte se na to? Ano, já se těším na každou podobnou příležitost, protože tak, jako je to v případě Slobodného vysielača, alebo prednášok, které v rámci Slovenska už několik rokov robíme, tak a zároveň ako je to aj v prípade dnešného večera, tak sú to všetko momenty, na ktoré sa nesmierne teším, pretože pri prežití takýchto relácií prežívam naplnenie určitého zmyslu svojho života, že vnímam, že je dôležité hovoriť o pravom zmysle, vlastne, pre ktorý prichádzame na túto zem. Takže ak mi to bude dopriate, ako spomínate aj skrze toto vaše naše rádio, tak to veľmi radi využijeme a možno to prispieje práve k tej myšlienke, o ktorej som hovoril, k myšlienke toho vnútorného spojenia, ktoré vnímam, že je najdôležitejšie. Já si myslím, že pro mnoho posluchačů bude velkou radostí slyšet tu malebnou slovenštinu na našem rádiu pravidelně a věřím, že to bude právě tím dalším spojením toho mostku, který se možná před těma 25 lety nějakým způsobem rozdělil, a bude to možné vlastně přinést do jakési roviny toho, že přestože se vlastně ty vnější společenské okolnosti nějakým způsobem přenastavily, tak přátelství mezi lidmi a ta vnitřní spolunaladěnost a určitá souznělost nezná hranic a že v tomto směru můžeme spolupracovat tím nejlepším způsobem, jak je to možné. Tak. Ano, já souhlasím s tím, že na to, aby jsme mohli vzájemně spolupracovat a mohli jsme rást, nám nestojí v cestě nič, iba ak naša neochota alebo lenivost, alebo něco podobné, ale jinak nič. Takže preto se velmi těším na to a zároveň se chcem poděkovat aj vám, aj celému kolektivu Rádia Bohemia, že robíte tuto nádhernou prácu, a taktiež za to, že dnes a zároveň možno aj, ako spomíname v ďalších mesiacoch, budem smieť tu vo vašom kruhu aj s Máriom Kováčikom a našimi priateľmi pôsobiť. Takže som dojatý z toho a ďakujem. My zase samozrejme veľmi ďakujeme všem posluchačům, kteří si nás nalaďují z té slovenské strany, protože víme, že těch posluchačů rádio má na Slovensku velké množství a jsme moc rádi, že oslovujeme i takhle přes hranice, přestože název rádia je Bohemia, mohlo by to vyvolávat dojem, ať si to tedy Češi nechají pro sebe, když si takto nazvali, ale ten rozměr toho rádia samozřejmě v sobě nese mnohem víc a ten název nemůže odrážet v sobě tu podstatu, kterou chceme a toužíme vkládat do těch našich jednotlivých programů a vysílacích časů, a tak věřím, že
právě tímto spojením a tímto nastavením vlastně o tu vaši část vysílání, tak rozšíříme ten rezonanční ráz a že přibude posluchačů a že třeba možná díky vám a vašemu vysílání přibude posluchačů tady v Čechách. Takže těším se na to zrovna tak jako vy a věřím, že se to bude odvět těmi správnými cestami, jak to má být. Tak jak jsme se dostali do závěru, tak ještě raz vám děkujem a budem se velmi těšit na další počutí a na další relace, které odvysíláte. Já vždy každou středu se těším a připravujem si počítač na 7 hodinu a párkrát se mi stane, že žiadne živé vysielanie nie je a zistím, že nie je streda, ale štvrtok, tak toto musím počkať do ďalšieho týždňa alebo si zapnúť archív, takže toto bude musieť napraviť. Tak je možné, že aby sa aj vo čtvrtok vysielalo, tak môžeme nastaviť to vaše vysielanie na čtvrtek. Uvidíme, jak sa to podaří. Tomáši, každopádně vám nesmírně děkuji za sebe i za tady náš kolektiv, který tady je a poslouchá spolu s námi, protože jsme se těšili na to společné československé vysílání dnes a budu velmi rád, pokud to naše povídání přinese i něco posluchačům, kteří si nás poslouchají teď naživo, anebo si nás pustí z archivu, protože víme, že u médií podobně právě takového typu, jako naše rádio, je možné poslouchat z archivu a mnoho lidí to využívá, takže věřím, že to naše vysílání se v archivu nestratí a že bude přínosem. Tak ještě raz děkujem pekne a do počutia. Tomáši, nesmírně děkujeme, pozdravujte na Slovensku, ať se vám vše daří, ať máte mnoho požehnání do působení, které je před vámi teď v roce 2018, ať na vaší osobní rovině i na té rovině vašeho společenského působení s přáteli, který tam máte velmi mnoho. Krásný večer, Tomáši, ať se vám daří. Ano, do počutí, děkujem krásně. Tak a milí posluchači, tím jsme se dostali úplného závěru a zbývá nám jen pustit skladbu, která nám připomene ten čas 60. let, o kterých jsem hovořil. A mě v tuto chvíli nezbývá, než vám poděkovat, že jste si nás pustili, že mě jste poznali, že je jiný vysílací profil, než asi jste očekávali, protože z technických důvodů nemůžeme dnes vysílat z Prahy, ale vysíláme ze středočeského studia, takže za týden budeme opět vysílat odtud ze středočeského studia ten klasický program, tak jak ho máme nastavený. A za 14 dnů budete moc slyšet Karla Kříže v jeho pořadu, kde je vlastně moderátorem a tím, kdo uvádí hosty v tom pražském studiu. To je všechno pro dnešní večer a přeji vám, ať je s vámi také mnoho požehnání v tomto roce a loučím se s tím naším známým pozdravením. Věřme, že bude lépe a dělíme věci tak, aby lépe bylo. Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Jdi, nebo běž, nebo jeď, vezmi nohy na ramena, jdi, nebo běž, nebo leď, sily hlava otevřená, běž, raději hned, radši teď, v ruce třeba po kolena, uzlík svůj zbal, nečekej dál. Jdi pryč, všeho nech, cestu znáš, přes ta pole neoraná, jdi, nečekej na to až, krutě padneš za ty rana, běž, a když chceš, tak se taš, komu zvoní tato hra na tobě, tak zachraň, co máš. Přejdi Jordán, řeku všech nadějí, jsme tam na břehu druhé.
sklidíš svůj chléb. Vátej, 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 vyhnanče z míst, kde jsi žil. Rádio Bohemia, hledající cesty ke změnám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší web stránce www.radiobohemia.cz / podpořte nás. Děkujeme vám.